co? Tam on neví ten balón. Počkej. Ne. Hej, ty jenom udělá, ty to budeš čekat, ale prostě Já to nezvládnu, ale kam je to hodíš? No tak je to ksichtu jako. no, ale A začala se trsty piče, nevíš, že tam Jezu. Pojď sem. Něco říkej. Já nedám, vole. Hej, debil, ty jsi to hodil, ale moc? Dělej. Nej, moc jsi to hodil. Tak jo, já se Ještě jednou. Ne, ty jsi Ještě jednou. Ty jsi připravený. Dělej. Hej, debile, a víš to moc, musíš to hodit takhle nahoru, divče, nahoru, chápeš to? Prostě. Jo, nahoru. Co mám říkat? Takže, dámy a pánové, tohle je festival táborů a my jsme tady s To je jak si